Tohle je standardní exemplář z 21. století. Pohodlná? Dobrý, jo? Tak můžeme začít. Ruka je spojena s neurony, které vedou do levé hemisféry mozku, jenž ovládá pravou polovinu těla. Takže na vás je, abyste udělil příkaz k činnosti a ona poslechne. Teď to vyzkoušíme. Tak, soustřeďte se. Říkejte si. Ruko, zvedni míček. Jasně. Ano? Říkejte si, teď zvednu míček. Teď zvednu míček, Výborně, jo. soustřeďte se. Teď zvednu míček. Ano. A teď důrazně. Teď Ruko, zvednu ten zvedni míček. Ruko, zvedni ten Správně. míček. Ruko, zvedni ten míček. Ruko, To je zvedni ono. ten míček. Nepřestávejte, pokračujte, soustřeďte se. ten Pořádně se míček, soustřeďte a zvedni ten pokračujte. míček. Správně, Ruko, zvedni ten míček. Výborně, a teď to rozjeďte. Ruko, zvedni ten míček. Opřete se do toho. Zvedni ten míček. Ruko, zvedni ten míček. A teď plnou paru. Ruko, zvedni ten míček. Pořádně se soustřeďte. Jen tak dál vy to zvládnete. Ruko, zvedni ten míček. Vy tou rukou pohnete s ní. Jděte s tou rukou. Ruko, zvedni ten míček. Ano, předíme, pane. Ano, vy to dokážete. Ano, je to tady. No ne, výborně, pane. Výborně. Jsem z toho spocenej jako myš. Není to fantastické? Přímo úžasné, šlo to jak po másle. To je ono? Jak to myslíte? To je maximum, co z toho dostanu. Jestli budu chtít zvednout míček, tak potřebuju den volna. Bylo to trochu pomalé, to musím uznat. Trochu? Pomalejší reakci měl jenom Rimmer na diskotéce. Možná, když se řídím impulzní záklopku, tak to bude citlivější. Tak, zkusíme to znovu. Jo. Ruko, zvedni ten míček. Tak jo, Ruko, zvedni ten míček. Tak, výborně, a teď ještě jednou. Připraven? Tak. Ruko, zvedni míček. Tak. Ruko, zvedni míček. Domnívám se, že je ve vás hodně zloby a ta zloba ovládá také vaši ruku. Ale já nejsem naštvaný. Přišel jste o ruku a máte právo být naštvaný. Nejsem, vážně nejsem. No, víte, jde o podvědomou reakci. Říkáte si, Ruko, zvedni míček. Ale vaše podvědomí říká, majsni kryto na popalici, vymlaď mozek z toho volodroida, co mi ufik mou milovanou ruku. Nemám pravdu? A Krytone, to je blbost. Máš pravdu? Ovládají moje podvědomí. Bylo by nebezpečné pustit vás takhle ven. 2 minuty se slečnou Chris a kdo ví, co byste roztáčel nad hlavou.